utkání se Sokolovem přineslo vzájemnou přestřelku, jak náročné to bylo? Tak náročné to bylo, no, tak oni jsou velký, silný a my jsme měli štěstí, že jsme dali goly 5-5, myslím. Takže dneska si myslím, že jsme si to víc zasloužili. Co bylo klíčem k úspěchu? Že jsme dali ty goly, no. To je asi všechno. A ne, tak samozřejmě goly, ale že jsme hráli prostě, hráli jsme naplno, hráli jsme tak, jak jsme měli hrát, tak, jak bychom měli hrát pořád. A prostě tady k tomu zápasu, jak jsme hráli, tak tomu se nedá nějak nic říct, prostě jsme hráli dobře, no. Se zeptám, prvnímu gólu byl docela povedený, jak se celá akce přeběhla? Tam Štrandy tam udělal super práci za bránou a já jsem si tam jenom najel a dal jsem gól. No. Jak fungovala ta spolupráce s Vojtou Strondalou a Matějem Beranem, společně jste dokázali střelit dva góly? No tak jde to, no, tak dneska se nám dařilo, ale byl to jeden zápas zatím, že jo, takže musíme to přenést do těch dalších zápasů a hlavně až perem do těch Budějovic, tak tam udělat ten samý výkon. Jak nepříjemný byl Sokolov jako soupeř? Jak říkám, velký, silný, mají to takticky dobře, jakoby sehraný všechno a nebyli špatný, no. Byly tam nějaké rozdíly oproti přípravnému duelu, který jste taktéž se Sokolem sehráli? No rozdíly byly ty, že jsme hráli víc do těla, víc střel a prostě jsme makali všichni jako jeden tým. Oproti Jihlavě jste nebyli tolik vylučování, byla to ta vyšší disciplinovanost dána soupeřem, nebo jste si něco řekli na tohle téma v kabině? To my si to říkáme každý zápas, no, tak někdy to vyjde a někdy to nevyjde, takže dneska to vyšlo a prostě jsme vyhráli, no.